Takže vítám vás u Trackmania. Je to hra, která se dá v pohodě stáhnout. Tak jsem mi stáhl od známého kamaráda, který je docela dobrý. Jo. A jsou tady různý těžký, hodně těžký dráhy. Nějaký jsem dělal já, nějaký jako ty, co tady byly, že? Moc jsem jich neviděla, teď vám ukážu. Tohle akorát. To nic moc. Jo. Ale asi nejtěžší, to jsem dělal teďka, je tohleto. Ale nechce se mi to jezdit. Takže si můžeme zajít nějakou race, ty jsou nejzábavnější. Tohle to vypadá dobře. Jinak, co bych vám o tom řekl? Musíte si udělat účet, pokud ho nemáte. No jinak, teďka se mi to pokazilo celou dobu. Takže no, tohle to jsem jel. Jo, ne. To jsem jel, no. A už se to pamatuju. No to nevadí. Vím jenom to, že jo, jasno. Jel. Tam vidíte, tady vidíte, že jste to jeli. Tady nahoře. Jo. A já většinou zatáčím prudky, zatáčky si zabrzdím a zase jedu. Hned jako ty šipky. Jo, hele. Někdy to funguje, někdy to vůbec ty pytla. To se mi moc nepovedlo. No, každopádně možná mě uslyšíte blbě, to je moje první zkouška, takže nevím, jak to dopadne. Moje první zkušební video, které asi dopadne ze všech nejlíp. Tak stříbrnou, teda bronzou, pardon, ale jinak teď to červený, co tam je, tak to je volnoběh a to se vám vypne motor, jakoby. Akrobatická, ty akrobatické jsou těžký, ty bych vám neradil, ale jsou tam ještě race, ty jsou zábavný. Jak vidíte, tak klávesnicou na tou mačka, no to je pár primitivně. No, někdy se to zdá, ale není, no. My god. Pardon, ale to. Jo, udělal jsem nový rekord. No. Každopádně speed, race, speed, to jsem moc krát neskoušel. Obstacle, no, endless, no, to bylo zajímavé, tak si zkusíme tady tohle, to bylo zajímavé. Jo a už, jak vidíte, tak vím postavit trať, protože mě to baví, samozřejmě. A myslím, že jsem tohle nejel. A jel. Tak doufám, že se aspoň překonám. No, třetí pohled. Tomu je dobrý, ale jinak tak ho nesnáším. To ne, zase třetí pohled. Oh my god. Pardon. Nechtěl jsem, no musím, je to těžký. No, ono se to nezdá, ale nějaký tratě jsou vážně těžký. Předjeď ho. Ne, už ne. To ne. Vidíte, tak to ani nejde moc přepnout. Jeď, kámo, jeď. Tak tohle to jsem teda pokazil. Tak ty se mi moc zalíběj. Modrá, no. Race, endurance. Akrobatické, tak to ne, tak to. Že jo, endurance je, že to jedeš asi díl, protože si to myslím, jako. Zkusíme tuhletu. Jsem nejel, možná, no červené jsou těžký. Možná to je Lerenka, nějaký kamuši. Já jsem to donesl nějaký nářský, typu kom. A dávali mi tam různý rekordy.
nevím, jestli tady bude. A tady není, no. Znáte Minecraft snad? Mluvím s cesty. Ale Minecraft bych taky chtěl natáčet, ale mi se to sekne. Takže nemůžu. Je to blbý. Já bych moc rád. Protože, pokud dobře vím, tak znáte Minecraftáka. Oh ne. Je s tím sranda, no. Prostě. Takže bych chtěl taky natáčet Minecraft. A jo, ale pokud dobře vidíte, tak my to tak natáčím jenom tu zatím, jo. Možná si třeba něco s tím udělám, nebo něco, to pochybuju. Tak, jako já nejsem zase takový technik. Takže jako nic neříkám, protože dopředu, jak natáčí Minecraft, taky natáčí Frapsem, to taky zkouším. Já jsem si nechal poradit od taky jednoho, který točí let's play. Není špatný. Má přezdívku to Crestan 6, jo, je dobrý. Já ho znám, je to můj kamarád. Já se ho poradám na nějaké věci, jako, protože on má fakt dobrý rady. On dobře radí, no. Chtěl bych, aby mi s tím jenom pomohl. Já věřím, on je dobrý. On umí takové věci, jako on takovýhle. Zase to nedá. No, Minecraft mu taky jde, až jsem se zmiňoval. Což je dobře, protože on fakt na takové věci je inteligent. Ne jako matematické, jako nic. Jako no vidíte, tak tenhle úsek mi moc nejde. Nejde. Jeď. No tak. Jak vidíte, tak tohle to asi neudělám jenom tak. Jinak tak už jsem natáčel hodně dílu, ale nedal se mi na YouTube. No, mi to nejde. Tak se na to vyprdnu. Je to těžký, no. Modrá. Robotická, jo, tu znám tady. Tam musíš přeskočit několik. Bílo. Olomoucký kraj, ty, co to je. No, tak. Každopádně vám můžu ukázat, kde se dělají tratě. Takže dát editory, nová trať a tady můžete jednoduché. Tady vám bude nabíhat. Budete mít start, projížděcí konec, krátká trať, zrychlování, to